Je 7:41, vy počúvate Fan Rádio, zubky umyté, naraňajkovaní ste, vycikaní, všetko tak, ako má byť. Na Facebooku ste už boli. Facebook a to, čo nám dáte, vás môže pripraviť o prácu. Ako to? Prečo? Toto sme sa všetko snažili zistiť a našli sme človeka, ktorý sa vo veľkej personálnej agentúre profesionálne špecializuje práve na všetky sociálne siete. Volá sa Marek Sedláček. Sociální sítě jsou stále častějším zdrojem kandidátů v dnešní době. Už je velmi běžné, že jak zaměstnavatelé, tak agentury sociální sítě používají pro vyhledání kandidátů či pro jakési ověření jejich kariéry nebo takového osobního projevu v soukromí. Takže určitě během posledních let ty sociální sítě nabraly rozhodne veľkého významu. A teraz prečo a čo môže byť problémom a čo také slovné spojenie súkromný profil? O tom o chvíľu vo Fan Rádiu, čo o chvíľu po tejto skladbe. Wanty a Magic Key. Dajte nejaký status, nech vás vyhodia. Dobré ráno z Fan Rádia, je 7:45. Vďaka dnešnej rannej show vás už neprekvapí, keď sa dozviete, že zamestnávateľ, u ktorého by ste chceli pracovať, si vás preklepne, si vás kontroluje na Facebooku a ďalších sociálnych sieťach. A teraz si povieme, že prečo? Se tlačí dopředu ty sociální sítě, kde lidi často zveřejňují osobní informace nebo profesní informace, takže už jakoby nemusí reagovat na nějakou konkrétní pracovní nabídku, ale jsou na těch sociálních sítích permanentně k zastižení. A když si vystavíte svůj profil na sociální síti, tak je velká šance, že budete nalezen nebo nalezena. Toto všetko môže byť problém, prečo nakoniec prácu nedostanete, alebo o ňu prídete. Například Facebook jako volnočasová aktivita. Tady bych doporučoval třeba dávat pozor na zveřejňování nějakých riskantních fotografií, které můžou třeba spíše toho potenciálního zaměstnavatele odradit. Naproti tomu na těch profesních sítích, jako je třeba LinkedIn, doporučuji uvádět pravdivé informace, přesné informace, které poskytnou na první pohled jasný přehled o vašem profesním profilu. Určitě jsou to i jakékoliv písemné projevy, handlivá komunikace, handlivé výrazy, nějaké třeba rasové projevy, to znamená cokoliv, čím byste mohli vzbudit nějaký negativní dojem o vašich postojích a názorech. Tento hlas patrí Marekovi Sedláčkovi, je z personálnej spoločnosti Trenkwalder a špecializuje sa práve na sociálne siete. No a samozrejme, že keď sme sa s Marekom o tom rozprávali, zaujímalo nás, či nás nechráni to, že je to náš, a teraz dobre počúvate, súkromný profil. Čo on na to? V okamžiku, kdy je to zveřejněno, tak z mého pohledu je to prostě komunikace vašeho postoje a je to tak i vnímáno. Zveřejnit ten názor na svém profilu vyžaduje velice konkrétní činnost a potvrzení na zveřejnění příspěvků, čili se poměrně těžko potom argumentuje, že jste to nechtěl zveřejnit nebo s tím nesouhlasíte a tak dále. Takže tak toto je, teda v momente, keď už to tam dáte, už je to verejne, aj keď je to súkromný profil. Nakreslíme si tú schémičku, ako to je? Alebo mám taký pocit, že niekedy už vám Facebookčik zavaril. Ak sa stalo, že ste mali nejaký taký problém práve pre Facebookčik alebo nejakú inú sociálnu sieť, tak nám dajte vedieť. Kristina, píš nám.